Rončina jízda. Ronši a její kolo. Tyjo, tato valí ale drsně úplně. Já jako doufám, no tak tohle vám to nemůžeme ukázat, ale vůbec. Jejda. Ten kluci taky by to neměl ukazovat, to fotí a točí. Já už si pořídit nějaký držák. To oni ujeli normálně. Tady trošku tady ostříme tempo. Hukot, další hukot. A už doháníme Ronči. Jo, už dýchám na zádách. Jo. No a teď se budu muset držet trošku. Tak to je hodně dobrá cesta, ale tak jdem. Můžeš mě předjet, jo, Ronči, klidně. Dobře, dobře se to ustává. Hodně dobře, Ronči.